4. prosince se město Židlochovice stane místem setkání originálních masek čertů z Rakouska. Podnět k uspořádání průvodu původně vzešel od soukromých osob obyvatelů Židlochovic. Vzhledem k tomu, že veřejnost projevila o akci mimořádný zájem, rozhodlo se vedení města vzít nad akcí patronát. S tou akcí přišly soukromé osoby, poprosili nás o to, zda by bylo možné pronajmout náměstí pro pořádání této akce, a my v určitý okamžik, když jsme dospěli závěru na základě toho, že na Facebooku se začalo objevovat, že by mohlo přijít až několik tisíc lidí, tak jsme se rozhodli k té akci přistoupit a spolupořádat ji, protože se nám zdálo, že není v silách soukromých osob takovouto aktivitu zvládnout. My jsme připravili bezpečnostní opatření, to lze o něm hovořit jako ve dvou rovinách. Jedna je v rovině pořádkové policie, takže my musíme dohlédnout na veřejný pořádek a klid v průběhu té akce. Pak stěžejní asi bude to naše opatření v dopravní rovině. Zatím my nevíme, kolik přesně lidí dojede, ten odhad může být někde mezi 5 až 10 tisíci lidí, s tím, že víme, že k zábranám se nám vejdou. Co je větší problém, je parkování, ale připravujeme se i na tuto záležitost. Na prvním místě je zajištění průjezdu městem, to znamená po silnici 425, pak dohlédnout na řízení provozu na křižovatkách, případně toho parkování. Předpokládáme, že dojde k uzavření silnice na Hrušovany, taktéž uzavřeme silnici na Itong, kterou bude možnost využít pro parkování osobních automobilů. Dále bude k dispozici prostor na průmyslové zóně, která také pojme přes 1000 automobilů, a ještě uvažujeme navíc s parkovištěm v Žabčicích u koupaliště. Mezi těmito prostory pro parkování bude neustále pendlovat autobus, který bude svážet návštěvníky do Židlochovic. Na uvedené akci se bude podílet cirka 60 hasičů, jak z řad profesionálních, tak i dobrovolných, kteří budou rozděleni teoreticky na dvě skupiny. Jedna se bude starat o organizační zabezpečení parkovišť, příjezdových cest a podobně, a ta druhá skupina bude mít za úkol zajištění požární bezpečnosti a zdravotního zabezpečení akce. My samozřejmě spolupracujeme s organizátory, ať už tedy s organizátory akce, tak s městem. Ty naše práce se prolínají. Samozřejmě úkolem všech je zajištění klidu, veřejného pořádku a úspěšného proběhnutí té akce. My očekáváme určitá omezení v dopravě v průběhu té akce zhruba od 2 hodin do těch 7-8 hodin ve večera. V odpoledne 4. prosince nebude možné parkovat v těch dotčených oblastech, to znamená část Masarykovy ulice, část Komenského ulice a dolu Náměstí Míru. Pro občany, kteří v těchto prostorách běžně parkují, jsme vyhradili náhradní prostory, které jim budou k dispozici. Jedná se o hřiště na sídlišti, o hřiště za základní školou a také o prostor za Karlovou pekárnou. My se budeme snažit motivovat za klienty nebo příchozí, aby co nejvíce využili hromadnou dopravu. Jsme domluveni s IDS-kou na tom, že dojde k posílení tahu jak do Hrušovan vlakové dopravy, tak do Židlochovic autobusové dopravy a stejně tak i zpátečním směrem. Budeme zajišťovat i zdravotní zabezpečení akce, kromě 2 praktických lékařů, které budeme mít k dispozici, taky z řad hasičů budou vytipováni naši příslušníci, kteří jsou tzv. Paramedici. Jsou vyškolení hasičtí záchranáři, kteří mají za sebou několika týdenní kurz nebo potažmo celé středoškolské nebo vyšší odborné vzdělání v oblasti zdravotnictví a poskytují tu první předlékařskou pomoc, než se ta postižená osoba dostane do péče zdravotnické záchranné služby. Na lidi samozřejmě musí dbát pokynu pořadatelů, být opatrní, myslet na svoje věci a ty si chránit. Z naší strany bychom rádi apelovali na to, ať lidi jsou v klidu, uvědomí si, že ta organizace není zrovna jednoduchá, ať jsou trpěliví, dbají svojí bezpečnosti, jak teda zdravotní, tak i díky té produkci, která nás čeká, a přemýšleli o tom, že bude potřeba třeba zajistit trvalý průjezd pro záchranné složky a podobně. Důležité doporučení pro všechny návštěvníky: neodkládejte příjezd na místo, ta akce je časově poměrně krátká, takže pokud pojedete na poslední chvíli, může se vám stát, že přijdete na náměstí a uvidíte, řekněme, posledního čerta, a to martyrium, které jste zažili cestou sem, tak budete zažívat i cestou zpět.